Tak já vás vítám na přednášce formy zavlažování. Tak já bych chtěl povědět, že jak jsem se vlastně k tomuto dostal, že proč vlastně mám tady přednášku na tradiční formy zavlažování. Jedna z prvních věcí bylo, že jak jsem začal organizovat festival, tak to šla téma voda a říkám, že musím dnes na ten festival mít nějakou přednášku, workshop, že se zajímá, že co by takového z toho, co zajímá, co vidím, co mám, tak by si mohl robit. A ještě k tomu bylo aj to, že vlastně pocházím ze Skalice, což možná v inserii budete počuť na mojem slabším náručí, že je to furt slovenčina. Takže je to pohraničné pásmo, jako jestli já říkám, že vlastně my aj tím klimatem patříme do Južnej Moravy, tam vlastně jsou aj písek, tam vlastně Borovice, já jsem na Vinohradnickém svahu, mám tam aj dům, mám tam aj pozemek, takže to krásná prosluněná oblast. A právě tento rok, dokonce jsem se taky zapísal, jsem čítal, jaký by jedna z Kajce, jedna z nejsušších oblastí tento roku na Slovensku. Bylo to tím, že jak i tento rok jsme měli, že vlastně bylo fakt hodně sucho, hodně tepla. A další, že my tam nějakou speciálnu, protože vlastně nás tam často máme ty vinohradnické malé kopce, jako to není to vysokého, nějakých 150 metrů, tak a máme dole údolí Moravu, tak nás ty mraky vedia obcházet. Že normálně stojím na svém pozemku, vidím, jak to prší pod náma, když jsem vyšel, tak vidím, jak to prší za mnou a jak to ty mraky obejdu a vlastně, že to nezaprší. A pak jakože tento rok nepamatujeme ani z rodiny, lebo hospodárím na pozemku, který hospodá babka, potom mám kastečku, teda to prebírám já. Takže jakože nepamatujeme, že by také sucho bylo. Ono bývá u nás sucho v tom létě. Tam tento rok nám vyšlo také sucho, že bylo z jara. Takže vlastně já jsem dal sadenice a mě ty sadenice do jeseně krepčily v té jedné velikosti, které prežily, a až teda na jeseně se trošičku zpamatovali. Takže jakože bylo to sucho obrovské. Na ten pozemku taktéž nemám možnost jakoby nějakou zavlažování, protože pole, vlastně tam bývalo pole, kvůli tomu, že tam komunisti naopravovali vinohrad, tak se presunulo nad vinohrad. To znamená, že já mám nějakých 220 metr od mého domu, jak to mám zvědané, vlastně to je 400 metrů dlouhý pozemek, 7 metrů široký, tak až 220 metr vlastně od domu mám vlastně pole, velké pole, 80 metrů dlouhé. Takže jakože pro mě to zavlažování je skoro nereálné robit ho v nějakém větší míře. Jakože můžu, vyvážám tam vodu na hnojení, že si robím nějaké koprivové zákvasti, kosti hojové a hnojím to, ale jako takové to přímé zavlažování, jako dodat ten dostatečný množství vody pro ty rostliny od domu, od studně, pokud v našem studně neměli, které jsou na studně, tak je to vlastně nereálné ten velkém toto. Tak mě právě jako zajímalo, jak to budu řešit. Jak řešit právě tuto situaci s tím, že by se muselo nosit pak obrovské množství nějaký motorový mantel, jak má motor vozítko, ale tak to uneslo na 100 litrů a to je potom také pole málo. A právě ten třetí důvod, proč se robím tento workshop, a i hlavní důvod, je, že se mi dostala do ruku jedna kniha. Mám aj hore na poslední výši prodávám knihy v organizaci Permakultura. Bohužel tuto zrovna nemáme na sklade. Takže mi ho nestihli dodat, takže toto. Je to úsporné zavlažování zahrad. Jak ušetřit až 90% vody. To je úsporné zavlažování zahrad. A právě jako tak trošku z hurta, já jsem tento rok objevil, na tento rok byla u nás, tento rok byla přeložená do češtiny. Takže jakože většinou těch jako právě ten člověk překladal a jako písal, že vlastně jako to zkoušel a že jako jsem to celkom páčil, že to funguje, tak právě jsem se rozhodl, že prostě myslím, že to já. Ten trochu jsem nestíhal, jsem dostal vlastně půlkal za tuto knihu, ale rozhodl jsem se, že ty informace, které jsou v té knihe, jakože jsem
si ich vyskúšam a že vám to ukážu, pretože som to vlastne veľmi zaujímavé riešenia, jak on píše, pošli 90% vody, tak tiež riešenia, ktoré majú tak oveľa menší spotrebu tej vody, než to klasické zavlažovanie. Dobre, tak to bol úvod a začneme si, neviem, či prídu k nikomu, by som vám poslal, bohužiaľ nemáme vícej, tak môžem vám poslať na kolování. Že si mi to tým prehľadnú, odfotiť to tak. Tak začneme s niečím, co tu nemám. Je to poriadní hadice. Sa mi to nepodarilo zehnať, co vlastne tady popisujú. Mám väčšinu vecí vyskúšaných, aj keď ne se všetkýma. Myslím si, že sú akože úplne ideálne. Niektoré som pračal víc, niektoré menej. Tak som chcel spomenúť tu prakticky všetky, co sú tento. Poriadní hadice. Je to vlastne zakopávanie hadice, ktorá díky svojom materiálu, je to pod nejaký plast s malýma mikrodílkama, takže vlastne prepúšťa vodu. Keď sa tam dá tlak, tak vlastne tá hadica dokáže pomaly uvoľňovať tú vodu. Takže pokiaľ by ste niekde našli takúto hadicu, tak ju možno treba zakopať pár centimetrov do zemi alebo dať na vrch a vlastne do ní sa pustí tlakom voda anebo z nejakej väčšej nádoby, trošku vyvýšenej, tak vlastne dokáže jakoby zavlažovať. Ale tu v základných nejakých tých chodov som sa k ním vôbec nedostal. No, keď som sa bavil o tých ekologických materiáloch, tak hneď začnu s plastovými trubkami. Toto je, sú to vlastne trubky, ktoré mnohí to poznáme, akože ja som sám na našom pozemku, co veľkrát ja som sa s tým stretol, že vlastne byli klasické hadice, že sa pri sadení stromku sa vlastne ke koreňu dala hadica a do tej hadice sa vlastne nalévala voda, aby sa ten stromek vyživoval, keby podkoreňoval. Toto je keby trošku vylepšený systém. Vlastne sú to 5 cm trubky, neviem presne, co je to materiál, on sa používa na odpad, na do zemi vlastne to materiál, ktorý sa používa na to zemi aj na vodu, takže měl byť trvanlivý. A je to vlastne tá plastová trubka, do ktorej sú navrkané dírky, toto sú 3 púlky a 5, nejsú nic veľkého. Určitý vlastne od určitého vrcholu, akože, aby tam bylo ten priestor. No. Tak aby vlastne to tady používal. Vlastne sa zakope do zemi, keď sadíte stromek alebo kríček, tak vlastne spolen s ním, jak vykopávate jamu, alebo teda, keď ho máte malý, tak môžete plantovať takový vrták, vrtát a sadiť to tam, nemusím zatlačiť, pretože by to vlastne naplnilo vinu, takže si vlastne vykopať tá jama. Tieto dílky idú smierem k tomu stromku, aby vlastne tá voda išla k tej rostline a do toho to zaléváte. Tým, že vlastne máte stromku zakopanú, že nepolováte z vrchu, tak máte lepší využiteľnosť tej vody, že vlastne nemáte tu povrchové stráty. Za další ten stromek podporujete, alebo kríček, tému, aby išiel do hĺbky s týma koreňama. Bo často, keď sa podával na zvrchu, tak vlastne on si udržuje ty plitké koreňe. A týmto oveľa rýchlejšie dokážete zakoreniť ten kríček alebo stromek v začátku. Že to je vlastne veľká výhoda v tému. A dá sa dokonca, dáte si mikrotenový sáček na spodek, to pravíte pásku, a první rok to vlastne dáte s tým mikrotenovým sáčkem. A tým, že vlastne máte menší kríček, tak ako všetka tá voda sa vám vyleva takto. Po roku, potom to vlastne ostáva ako väčšinu, tak po tých troch rokoch dávate preč, keď to sa dodržia korení, ale po roku vezmete drát a prevodáte z vrchu mikrotenový sáček. Takže on však má hlubší korene, tak už idete do spodu. Takže vlastne dokážete, jak keby první dávate na z toho boku a potom úplne ten hlavný prúd pod neho. V začátku to pro neho bolo zbytečné, lebo máte korene veľmi krytké, výsadníčka. Po roku? Po roku, no. Po roku už stačí, že jako už to začíná, že tam můžu jich nechat teda toto. Tak se na to podíváte. Jak vidíte, z vrchu je daná síťka, to je kvůli tomu, aby nějaká jaštěrka a nějaký větší mís, kterou bylo dlouho škoda, tak aby do té truby si nevylezala, nemohla tam palmíš. Takže vlastně já jsem použil, co jsem měl doma, to je sklená síťka, co se používá na chléber a na stavění. Ale můžete barát tu síťku, oni tam vysvětlili, že tam píšu, že by se tam mohli dát kolem špendlíky, aby tam nevlezla, a to by došlo takové, takové trošku jako past pro nějaké zvíra. A je tady ještě vlastně tuto permanentní fixku, alebo nečím je dobré si to zaznačit,
kluky to zakopete, tak abyste věděli, kterým směrem jsou ty dílky. Aby se vám nestalo, že si to otočíte naopak a budete zavažovat ty právě vedla. Takže taková jednoduchá rada. Je to vlastně jako jak ta klasická hrnice, když to se používala len, tak trošku vymakanější vlastně systém. Dá se tam píšu, dá se využít a také jakéby pohodlnější řešení, třeba že vlastně tuto trubku urobíte vyšší, že vlastně si zakopete a dáte si třeba do takéto výšky od zemi a potom ona má i větší jakéby zásobní a vy už jenom hlavučko vlastně jdete, ani se nezahýbáte a naléváte si vlastně tím stromkom, tím klínkom tu vodu přímo až ke koreňom. Vytvoříte si zásobu vody, která bude postupně se uvolňovat a zároveň máte jako jakéby pohodlné toto. A po těch troch rokoch vlastně dalším klínkom, když máte postupnou výsadku, jak můžete tam presunout a máte to vlastně toto. Ono to ani jako finančně to vychází, myslím teda jako, že co jsem tak jako měl ta dvojmetrová, vyšla nějakých 60 Kč českých, což pro počtě je tedy to troch eur. Nedávno to až také drahé. Dobrý. Máme tu další také domácí zavažování. Máme kmotovou závahu. Je to vlastně zavlažování, dá se tady užít i v zahradě, ale i v domácnosti zavlažování vlastně vlhkým kmotem. Je to špagát, buď teda bavlněný, jak máte tady, nebo... polyesterový, alebo teda nylonový. Nylonový to nemám, to my nevěděli na kromě nylonový, který byl taky na větší velikosti. Toho vlastně většinu, co koupíte tyto špagáty, tak jsou polypropylenové a ty nevedou vodu. Takže vlastně to je to PP, na nic napísané. To jsou polyesterové, jediný tento špagát vlastně polyesterový. Oni jsou aj vydržnější, že jsou odolnější vůči vodě, len neplávají. A to je právě to, že vlastně on dokáže tento špagát dokáže nasáknout a kapilárně vést vodu. A oproti bavlněnému má tu výhodu, že se nerozvodí. Jako ten bavlněný nemám teda oskušený, jak by určitě se vydržal, ale určitě by měl teda omezenou trvanlivost. Takže polyesterové, alebo teda nylonové, nevím, ještě jsem nebyl nějaký nylonový. Takže a jak to funguje? Vlastně jakože špagát dokáže vést buď tu vodu kapilárně, že se pomalinky ta voda tahá, normálně takto bez jakéhokoliv převýšenia, anebo vlastně můžete mít ten špagát s nějakou nádobu, vlastně tu nádobu vyšší a špagát nižší. A vlastně vy si len tady tu hadicu s vodku stáhnete, aby vám ta voda nepretekala cez hadicu a čistila se s tím špagát a vlastně ono to jakoby jde tím zemským tlakem gravitací. Čímž se dá vlastně urychlit to tečení vody, to kapilárné je pomalé. Ten špagát by se mal předtím, než se použije navlhčit, dáně je vyprat v mydle, aby vlastně neměl na sebe nějaké ty lápy, které by způsobovaly to odfuzování vody a jakoby nepustilo tu vodu. Používá se hadica, která vlastně je od nádobí k hlině až, aby vlastně nedocházelo k vysoušení po cestě té vody, která vlastně vychází z té nádoby až do té zemi, tak aby se tu vodu dovedli přímo k tomu místu, které chcete. Takže dokážete vlastně, a dokážete z jedné nádoby třeba vícero hadiček, vícero do toho, a můžete mít vlastně kdyby tak komplexnější zavlažování cez tento kmatový systém. Ono to je pomalé, ale většinu rostlin prostě nepotřebuje až také velké množství, a dokáže to dostat. Ono si nasaje toliko vody, koliko potrebuje? To bych jako, skoro řekl, že je to omezené tím kapilárním tokem, alebo tím gravitačním tokem. Že jakože u toho to právě, u těch dalších věcí to trošku bude skůr na toto, ale u toho to bych řekl, že si až tak nemůže sát, lebo není uzdroje té vody. Jakože ono tím vysoušením tohoto konca, by jako mohlo jako trochu urychlit to natahování, ale jako nerekla bych, že by si to až tak prostě nevěděla. Takže to třeba ještě potom polivat,
Záleží, jak já. Věřím tomu, že třeba izbové květiny by na tento fungovat mohly. Jakože pokud to není velká rostlina, která potřebuje velké množství vody, tak vlastně by na tento fungoval. A říkám, chtěl jsem to ukázat, nevím přesně, jakože jaký propočty těžko, že dá se potom měnit, když se člověk vyzkoušá, že mám málo, dá se třeba použít širší hranice s širším špagátem, a právě ten gravitační podle mě má už celkom větší rychlost. Tento kapilární právě taky pomalší. Ale jako na bylinkový květinář si myslím, že by to... Tak ale... on bude permanentně vlhký, tak to vlhko se udrží, ale bude, že to neprostí. Tam jde o to, že to vlhko bude udržovaný. Při větších rostlinách mě potřebu na to stavu dělat tak, tu vodu, tak tam myslím, jak to už stačit nebude tento systém. Tam už by bylo vhodnější, jinakší systém. Všechno ty jsem ukázal. Dobrý, ale ostatné je to, že vlastně ten polypropylán, když člověk chce robit, tak ten nevede tu vodu. Kolovat nedá. Postává se. Tak to mi vyzvat ten vodu. Toto jsem si nechal dál vyrobit ten hlavní takový tento festival. To je ola nádoba, teda, tak se ji nazývá. U nás celkom, řekl bych, neznámá věc, když jsem to snažil koupit alebo zjistit, kdo to nějak robí, tak jsem nenašel na Slovensku a v Čechách nikoho žádnou formu keramika, který by se tímto zajímal. Irán, Pakistán, ty to jako velmi suché štáty, je to, bych řekl, tradičná věc, způsob zavlažování. Je to vlastně keramická nádoba, která je vypálená, má své specifikácie. A tato nádoba se zakope do zemi, vlastně po tento vrch, a nalije se do ní voda a potom ona postupně uvolňuje tu vodu. Co jsou ty specifikácie? Ono to je vlastně neglazovaná keramická nádoba, takže vlastně ona jakoby propouští tu vodu postupně, potom je vypalována na nižší teplotě. Čím vyšší teplotu vypalujete, tím se vám ten materiál stává méně porézný, víc jako tvrdší. A používá se tam větší množství, pokud teda je tam ta možnost, drvené i staré keramiky. Oni vlastně keramici to poznají, tuto věc. Takže jakože oni mysleli, že oni už mají velké zkušenosti, oni už vědí, z jaké hliny, jak tlustá stěna, a jak to vlastně vyrobit, takže u nás je to zatím neznáme, takže by to chcelo testovat, lebo ten základ je, že by ta nádoba měla vydržet 7 dní, tím ta voda tak do půlky. Vlastně to postupné uvolňování, nebo tyto nádoby mají tu velkou výhodu, že oni tu vodu uvolňují velmi postupně. Že tato nádoba, ten ideální stav by 7 dní měla zavlažovat ty rostliny, takže by stačilo polévat rostlinu rád za 7 dní, jakoby tímto. A ona má nepetržitý vlastně zdroj vody. Tím, že má to hrdlo, tak vlastně jako aj ta povrchová půda, která nejvíc vysychá, tak je jako, tak se jako ani ty nádoby nedostane, že je tam to nejlepší využití té vody. Bo veškerá voda je pod povrchem a zároveň rostliny, to je na obrázku, si dokážu obmotat okolo té nádoby ty své koreně, on se teda vlastně hned pár centimetrů okolo, dokáže obmotat. A tady u těchto nádob trvou funguje to, že by si rostliny věděli sami, jak keby regulovat to množství vody, které potřebují. Když si vlastně dokážou jak keby nasát. Takže jakože, a tato právě nádoba je velmi dovedená s tím rostlinám fungovat. Vlastně. A je hluboko celkom, která byl se 4, 8 a až 16 litrové cechnetní stromům, tam vlastně on se tu nádobí používají nejen v zeleně, ale používají se i ke stromku, který tam v těch suchých oblastiach, protože tam vlastně skoro nemožné je začát s nějakým větším testováním. V našich podmínkách má to takovou trošičku nevýhodu v tom, že je potřebují vychopávat na zimu. Ale vlastně ten mráz, ona by vydržela, ale ten mráz by postupně ublížoval to zničil. Pokud člověk chce být úhodně, tak by to. Záměrně jsem to nechal vyrobit tak, aby se tam dala dát rukama.
A aby si dal vlastně vyčistit. Ono se to zakrývá normálně, když je v přírodě, tak se vlastně ten brz zakryje, aby tam bakterie zase nespadly nějaký živočíchové a aby tam vlastně nenapadal voda. Ale tím, že by se tam ideálně tam dolevala ta dežďová voda, která je nějaká, anebo která je jako nějaká měkká voda, takže se zanášají stěny. Ale právě tím, že má tam je tam určitý tu ruku, že by se to zanes, tak se dá octem a kartáčem, a i ty nečistoty, a i ty kamen, vlastně dá se vlastně dostat ty nádoby pryč. Takže jakože by měla vydržet ovlad duší. Ale jako to je základní problém této keramiky, je to, že se zanáša. Zanáša se kameně, zanáša se různými minerálními látkami, aby vlastně se pomalovala tu svou prepustnost. Co bych mi ještě povedal? A ještě toto, no, hlavně aj ta cena, je to o té výrobě, tím, že to u nás nikdo nevyrábí, on by se to dalo vyrábět relativně lacnější, kdyby třeba měl keramiku vlastní formu na to, a vlastně buď by to nabil, alebo by to vlastně nadobil, a nebo by se jakože ta tato točená, tak na části vyrobená, po částiach, alebo měl ten keramik aj velkou pec, jakože otázně, nebo on zabírá hodně místa v té peci, a ten výpal u keramiky je dražší, což by u ní třeba výhoda je třeba kapec větší pec na dřevo, protože nepotřebuje právě ty vysoké teploty, jak 1300 stupňů, takže vlastně dá se vypalovat lepší v těch domácích podmínkách. A táto nádoba mě stála teda 30 euro. Když mi řekla, že 8 euro byl materiál a potom ta práce a ten výpal. Takže jakože na naše podmínky je to jako taková drahší věc. Je otázné, jako třeba ona, já jsem velmi dobrý investor právě těch vyvýšených záhonů. O vyvýšený záhon máte tam tu vlastní zem, takže není problém to tam vykopat a zároveň on je víc náchylný k tomu vysychání. Takže máte ve výšném záhoně, on se na tu šírku taky vycházala, kdybyste vlastně dokázali se k tomu dostat. A vedel byste představit, že při výšním záhoně je výbornou kombinací. Nádoba, olanádoba, výšní záhon, ale vlastně jako nezůstala z toho větší výnosy. No. Takže u toho byla cena. Takže teraz dostanu k tomu, jak to bude vlastnější. Porézní kapsula. Je to velmi podobný princip, jak olená doba. Jsou to vlastně traktové kotináče, které koupíte v větších zahradních centrách za velmi vlastné peníze. Ten dostal 13 korun, 14 korun českých jeden, takže vás výroba vychází po jedné a bude takového kotináčů. A je to ten podobný princip. Máte vlastně dva květina. Dva spojené květináče. Jeden má ze spodu vlastně tu bůdku zadelanou. A ta zvrchu je otvorený. Takže vlastně tento květina se tak zakopává do zemi a vrchu se leje voda. Myslím, že jsem vám už mohla najít. Mám tu vícej, jsem se zkoušel vyrábět. Takže bych vám teda zas poslal, že se na nich můžete podívat. No právě to je taková ta diskuse o té ekologii. Neměl jsem moc, toto je třeba zkusený len stavební odpytat. Jakože právě je to neskusil a jim na to zjistěvání dálej, právě v té knihe se k tomu se dostanu, jsou tam jakože ten polibuje tam nové rodidlo, alebo jako si vede. Je to aj urobil jsem to, aby jsem mohl ukázat, zkusil jsem to na rodidlo, které to říkáte vlastnější na každý doma, že teda toto, ale sám teda nevím o té škodlosti, vůbec mu si to nejsou přírodné látky. Vůbec mu si, že právě jakože není to vhodné. Takže u toho poletiva to zhrudlo nejde na nikdo nemoc pěkné a je tam i toho vícej. U toho druhého letidla je tam právě ta výhoda toho, že jako je tam velmi tenká částička. Jakože, a já vám pomůžu, jak jsem našel, je to velmi, velmi tenká toto, ale je to furt z těch zvodů a z těch spotravin. Takže jakože proto to by bylo ideálné
někde nestihl jsem dobit nějaký ten průzkum, jak lepit byl, jaký způsob byl nejméně agresivní pro tu přírodu, jaký nejméně škodlivý. Jakože moc si tím nevím představovat lepit nějakým tímto živicům ze stromu. Možná by to aj to liško, jako jak je ten nejprírodnější způsob. A i ten spodek by se dal určitě guma by třeba nebyla, jakože toto, ale tam je otázka té výroby té umělé gumy, takže ta by nebyla aktivná, ale to je ten způsob dřeva, že by vlastně jako to dřevo mělo poreznost, ale tam by se to člověk potom pak musel pravidelně kontrolovat, aby se mu nerozpadlo. Takže jakože právě není v tento lepení ještě jakože ta ekologičnost trošičku. A čo keď by sa to dalo také sieť, že sú také aj zvykli čerpnutí v tom liste, normálne s motúzou, alebo to je také makramárka, hej? A do toho tak pekne presieťovať a úplne napevno, a to by sa dalo aj spojiť. Jako, nejsú si moc istý s týmto, no, ako s tú vode, akože vode, akože či ľubo, aby to dosedlo tak... Polkajšie strany. Ano, tak je jsem slovo, že právě, no, právě to já jsem, proto jsem zkoušel, jak to chtěl vydat, tak mi za 12 hodin bylo 1,5 deci. A on je 3,5 litr, ten to menší. Tento větší už může být asi 5 litrový. Čistý zemén, to je to. Čistý zemén, to je to. To je asi. No, jako musel bych zkusit, jak bys to s tím letul, jak bys to choval, bo já jsem právě tady pořád tu síť, protože jsem se bál, že právě ten tenký spoj by to jakoby neudržel to je to nebude větší. Je vlastně jako, že ono, právě jako, je tam ta fakt výhoda, bo tady by se potom, to by si to chcel dost, také zajímavé na dotknutí, že? To je to vlastně voda. Vodu jsem tam dal ráno. To je to. Máme tu... Včera jsem zapomněl, tak mám to. Ale je to krásné na roky, že vlastně je to pak tak vlhké trošku, tak je kapky z toho majtečku, že je to výhody, že je to jako... Mně to vyšlo, že ten 3,5 litrový vydrží až 15 dní, měl vydržet, jak kdyby zavažovat do toho úplného. Takže se trošičku to zpomalovalo, takže ty sedení do té půlky, a vlastně a potom se to dolévalo. Takže porezní kapsula. S těmito porezníma kapsulama je teda možnost, že člověk jako nemusí to mít takto jednoducho, vlastně jeden, že si musí podávat každý. Ale se velmi dobře spájá do zavažovacích systémů. Vlastně. Buď už teda jako len hadica s téčkem ve vlastní povrstevnici, aby se vám nestalo, že vám vlastně do toho jedného steká do dola, nějaký větší tlak, tak po vrstevnici prepojíte květináče. Knížky jsou takové a jenom takové velké systémy, že vlastně mají jednu velkou nádrž a celé pole vlastně z toho mají jakýby len tím tlakem přirozeným, že tam vlastně doteká. Ale na konci třeba já zapomenu dát tu trubku do vysoka, aby to vlastně ozdušňovalo ten systém. Takže vlastně máte nádobu, jakékoliv množství nádob, které propojíte téčkama, hadicu mezi sebou a na konci ozdušnění. Čím vlastně máte, když jich nepředržíte plné, a vlastně máte nepředržíte pomalé zavažování. A pak je to ještě ta velká nádoba uzavřená, dokáže jako velmi dlouho vydržet za velmi malým množstvím vody. Tady ještě píšu o těch 90% vody, by se tam dalo podle mě ušetřit, to už vlastně tam nejskoro žádné vyparování. Existuje takové typy jednodušší verzia. To je zase tento květinář, který vlastně má ten spodek uspaný. A potom, rozmyslím, že to může být glazované, ale jakož mám neglazovanou vlastně podmisku, do které jsem vyvrtal vlastně fortunku z petáka na keramiku, kterou tu malu. A vlastně to mám takto jednoducho zakryje. Takže vlastně, když vám prší, tak vám to vlastně rovno steká do toho. Zároveň, když poléváte, nemusíte se trefovat doma, jak můžete vlastně vyměnete květináč. A zase to funguje tak, že vlastně zakopané zemi, voda se pomáhá do toho, kde to víceméně uzavříte, proti odpadu.
Zdá se, ještě jsem viděl, v té knižce jsou třeba, že to bude ještě jednu dílku a do toho to dáváte jen kartkovou závlahu, který vlastně většinou lidí prostě pozná, tu klasickou kartkovou závlahu, vlastně na té hadičku jsem dal to ukončení té kartkové závlahy a vlastně voda vám vychází do této nádoby, nechcete vám na povrch. Takže vás omezujete nějaké povrchové vysušení na velké množství. Glukosama je teda taky dost malinký, právě na ukážku, že jako dá se to využívat i v normálních květináčech. Buď tento malý květináček zakryjete, alebo toto. Prostě by si můžete dát nějakou sošku, tak je dozdobit vlastně květináč a zas dokáže vám to ušetřit velké množství času zalévání a omezit to vyparování. Teraz bych vám teda ukázal, jak ono to není nic těžkého, vlastně tu nějaké tý, má pár základních věcí u těch výrobů. Vlastně co tam je takové, že co bych se nějaké zvání napadlo základné, je vlastně ještě to okraj, jednotné si obrůzky, lebo oni jakože není to ničím glazované, ale Je to velmi lesklé, taky pěkně vyzazuju, takže aby bylo vlastně možné vyzvalo to lepidlo, to je ono asi nějaké to kvalitné lepidlo, co vám dotázali vydat na všetké, ale pokud bychom našli nějaké méně odolné, ale ekologickější, tak aby vlastně dotázalo se přijít na hranu. A je to velká výhoda, že tento zapařovací systém je možné si urobit doma velmi rychlo a za pár korun. Proti třeba olená doma, které by vás vyšly velké do toho, anebo tím, co je, já použil ty klasické kartové závahy, ty mi zase dovedu, že právě jako je to hodně plastu a aj tak efekt toho kapkání na povrch vlastně do toho. Jako to další výhoda těchto olanádob je, že k tým rostlinám docházá nějaká voda. Je právě oni jsou zároveň filtry, že aj když ta voda škodlivá, tak vlastně dokáže tato keramika odfiltrovat vlastně tu vodu. Vy potom to máte jako v té nádobě vnitry, v těch kapsulách, ale nemáte to v rostlině. Takže když tak tvrdá voda, nevím, které je velké znečistění, by dokázalo odfiltrovat, ale myslím, že dost to bylo vlastně přecházet přes tu jedné poli keramiky. Potom, když chceš ale vyčistit vlastně tuto, tento typ nádoby, tak to musí tam rozrezat, vlastně to vidlo, vyčistit a zlepit to si. Ano. A může to použít do vyvýšených záhodů pohodu, paní se za to správná? Ano, ano, je to vlastně to rovnaké. Ono to, více mě to je to rovnaké, len jak by to urobené doma, že? Jakože už neolivníte tu kvalitu té keramiky, tu rychlost propouštění, tady při té výrobě, ale je to vlastně to rovnaké. Takže ten tvar u tohoto má tu výhodu, že právě vy se dostanete k těm rostlinám lepší k tomu. Že máte tady tento dno, toto hrdlo. A u tohoto je to vlastně jako plně podobné. Tak to ještě do vyvýšených záhonů, to je jakože může být vhodné. Alebo... Takže jako je to, no. Vhodné. V jaké vzdělenosti teda máš tyto uložené v zemi? No, u rostlin, záleží od rostliny. U rostlin je to 2 až 5 cm vlastně do toho, od rostliny. Teda od rostliny, od této nádoby.
ale aby to vlastně bylo co nejbližší, jakože ty koreny. A potom už záleží, jakože třeba u, co by došlo velmi hodné, ohárky víně, vlastně. Tak ty vám z jedné nádoby dokážou pokryt několik metrů čtverečních. Zase třeba jako rozdíl nebo omrkví, kde vlastně máte tu nádobu vedle nádoby. Alebo u rajčin, které jakože, vždycky záleží ten rozpon nádob mezi sebou od rostlin, které se tam pěstují. Ale jako ty rostliny by měly být vlastně co nejbližší k tomu. Aby vlastně dokázali co nejrychlejší se k tomu zakorenit. Na to, že to vlastně ten kapilární systém funguje, že vlastně, že vlastně presakuje. A aj to množství. Ono potom je důležité vlastně si vyskúšat aj od těch kochlíků od kochlíků. Lebo každý má aj trošku jiný způsob výroby. Někdy člověk nevědí, že trošičku potom kvůli okrase nebo spůjů a něco podobného, kde by vám dokázali vlastně zabránit tomu prosakování. Tak předtím, než člověk robí celý systém, tak je dobré si to vyzkoušet jako tímto způsobem, že to nechá prosáhnout. Mohlo by pomoct třeba s tou prosakování, že by se to takto nahovor nabrůstilo, teda, jak už si teraz pomyslím ten vrch, že by se tam těž zdrsnilo tím šmírkom, že by se to... Pokud je tam ta povrchová úprava nějaká, tak hej, to myslím, že normálně, že by to nemělo mít až nějaký dosah na tu keramiku, bo vlastně ta voda... Ano, jakože však rozmýšlám, že tím, že to je uhladěné, jsou vlastně aj ty pohory trošičku toto, takže tím vybrusením by se možná trošku aj zlepšila ta. A to by bylo třeba potom vybrusit aj zvnitra, aj zvenku, aby se vlastně projektivy trošku otevřeli toto. No, asi to tady nemusel vyrábět vlastně, jakože jsem tady vyrábil já vlastně, že jsem vezmul síťku, dal jsem trošku stavebného lepidla, vlastně přilepil do druhé strany, aby mu to nevypadlo. Na těchto vlastně zadělané. A potom jsem si len trošku fakt také malinké množství lepidla, které jsem si vlastně tady po okraji nanesel, vytlačí se, trošku zahladil ten bok, aby tam vlastně nebyla toto. A vlastně máte během chvilky, aby toto zavlažovací nádob. Teď tam ta cena vychází okolo toho eura materiál, takže není to oproti 30 eurové nádobě nějaká velká investice do zavlažovacího systému. A no, to je to. To se platí, to Môžem na tú dierku, na zúbkady tej dierky by nestačil obyčajný korkový šupel? No, s tým, že si to vlastne zatlačí, tak či by tam ostal, akože toto, aby by sa mohli vysunutý. A akože záleží, jaká by bola jeho priepustnosť. Korovného sierka, to sa používa na izoláciu. Áno, tak... Jako nepopisoval to v té knihe, tak jsem na tým rozmýšlel, že jak by to urobilo, je teda otázka, že kdyby to tam zatlačí do té zemi, aby vám to trošku pleslo, aby vám to nevytlačilo. Tak ten korok tam pripozorky, či to je to možné. Takže jakože, asi by se mohla použít tady korek, teda jako. Je to taky, trošku jsem prostě až taky nadšený, že prostě jsem si potom, když jsem to vyrábil, jsem si takhle šel na ty právě jakoby ty druhoradé věci, třeba ten dopad toho lepidla, je to vlastně toto, takže a už jsem to nechcel rušit, tak to mám. Ale jako právě jako ten pokus jsem páčil, že jako je to vidět na tom, že jako teď, že aj tady je té misky vidět, tam pak mám troška vody, na to, že to od rána tam to drží tu vodu. A má to vlastně to postupné cepování. A teda zhruba na jaké velké zahradě máš kolik těchto nádob?
ja si tento rok vyrábil, ale ešte nemám, aj budú najromísňovať. Lebo ja som práve nestihol, akože v tej zimi, ako ja sa o to práve začal zajímať díky tomu, že som mal to extrémne sucho tento rok. Jako reším tam vlastne, počas takže sme práve reším účování, vlastne už dlhodobo na pozemku, vlastne a pěstování scéně drva zemáku, které měly oveľa lepší výnosy než tej zemi a nezaskli, ale jako tu techniku jsem zatím nevyužíval. Tak, že si můj půjdeš potom i kopávat, nevím, ukazujem. Jako, určitě vyskúšam aj nechat, protože jako prvnice květináče taktéž ostávají, jakože u této nádoby jsem si byl teda jakože pevnější, ale květináče jakož ostával venku ke tým ráz a taktéž jsou vlhké. Takže jako možná jako ten květináč tím, že je to taková širší keramika, že by jako vydržal. Je otázka potom ten poměr aj té práce, alebo oni ty čreby by potom v té zemi nějak jakože nebyly jako nějaký velká závada. A hlavně pokud by se vydržel to lepidlo a ten spodek, takže jako možná by tam ten poměr té práce, ceny, prostě té efektivnosti by se opočasil na to zimě a pokud to vydrží těch pár roků, tak by to jako normálně rozložil na zpátek na klinu, jak byl předtím. Takže by se vlastně nemuseli možná vykopovat proti větší zahledující systému. Tam je ale riziko, že ta jeseň zvykne být velmi mokrá. A v jeseni ta voda vlastně neodjde, že ostane tam voda. A voda to roztlačí viac, ako stihne tlačiť tá zvonku. Čiže to tam reálne. Tam by som neriskovala, že to ale ja by som sa nevyhrala toho, že to treba každý rok vykopávať, lebo keď si to človek vymyslí ako systém, tak ono sa to budú tak automatické, že než to vyberieš, tak to je nutno voľná práca, že to nie je také, že to veľké. A keď to dávaš za tým, tak ona tam bola, tak už ju len troška zväčšie. Čiže ono ten prvý rok je to veľká námaha, ale potom človek nájde veľmi dobrý spôsob. Aj tá pôda vlastne, tým vyvyšaným ďalkom je dostať taký prenám, čiže nemá by byť. Aj prečo zakopávaní sa to vždycky tam problém, že tam človek dal nejakú lepší pôdu k tomu kvetináču, tým rostlinám, aby tam vlastne, aj tým by sa dalo vlastne kvizi jednoduché to vybíranie potom, že tam vlastne nebude tak až taká, treba, keď má nejakú ihlu, tú pôdu, že tam nebola až taká. No to na to je to myslíš, tak, že tak. To se skoro nestává, že každému klesá ta voda a vysíká, že jako... Ale myslím si, že jako, že tam by se asi ta voda... Kdyby jsem zaspal, nevím, jak to vlastně by potom fungovalo na tu opačnou stranu, že či by to dokázalo ta mokrá půda, jak by dostat tu vodu. Mokrá půda má vždy pory, čiže ta voda v těch poroch, keď je zamrzá, tak jsou tam aj pory vzduchu. Takže tá voda, aj keď sa rozkláča, tak tie vzduchové sa skláča. Pôjde by som, keby bola tá nádoba prázdna a pôda zamrzne, tak pôda to nezničí. A že či by pôda, mokrá pôda, lebo vlastne my dokážeme, jak to vyčerpáme, ako treba vyzbestujete iná koštýrem, ten koštýr to vytáhnu, a že sa to zacpe na tú jeseň. A že by vlastne, že tá pôda by teda asi, to by to nenaplnila. Pôda. Že tam vlastne tá vlhkosť. Máte ešte k tomu teda nejakú otázku k tomuto? Môžem sa spomenúť ešte, ako samotná kniha má teda aj širší osek, toto je jej keby tá hlavná téma, to sú vlastne zasakovací tknoty, porezní kapsule, alebo viete náš s tým díkem, porezní hadica a toto. Ale potom ešte vlastne, akože, co sa teda víc v jednej permakultúre, o ten sem až tak jakože to veľa ľudí už pozná, ale teda sa tomu nic denuje. Oni sú práve skôr vlastne aj spôsobilovanie tam píše, ale potom o terénnych úpravách. Myslím o tom, že sa dá, že dažďové jamy vlastne u stromného kríku, že vlastne
anebo teda také netradičnější, co jsou u nás, jsou vlastně pola, které jsou ve tvaru, jak keby, že vlastně se to robí v těch suchých krajinách, se vykopávají ty políčka a ostává tam, jak keby, mezi nimi taky malý kopeček. Jak taky trojuhelníček, jak takový se vlastně ta trojuhelníček, je obdélník se vykopává a ostává tam mezi nimi toto. A vlastně tím, že je to jakoby trošku pod úrovní zemi, tak se vlastně o vás znižuje vysušování té půdy tím větrem a i vlastně při tom déšti vlastně z těch krémních úprav vlastně neuteká ta voda. Albo teda v těch suchých krajinách, nevím, jestli moc jste u nás, se robí, že se vlastně robí len jakoby jamky, také 40 cm vlastně jamky do zemi a vlastně celá zem se prorempuje a ono to vlastně způsobuje, že vlastně na ten prostředí se jakoby lepší zasakuje voda, že méně vysychá ten krémní úpravy a je tam lepší zasakování. Môžem spýtať, že ja som teraz zo Suchej nad Parnou, sucho takisto, dažde okolo. Či ste neskúšali kvapkovú závlahu a že teda s akým efektom? Ja osobne som neskúšal ako kvapkovú závlahu. Bez kresie, akože otec to robí, akože má to ten efekt, akože funguje, akože tí rajčiny rostú, sa to vlastne využívam len na rajčiny, tú kvapkovú závlahu. Takže rostu, jako dojde mi to jakože, nevím, jako dojde mi, jakože mě na ten poličko, jako to je oni malou doma malou zahrádku, já si to moc není tu kapkovou závahu vlastně vypředstavit na těch větších polách. Jakože až s tímto vlastně, jako keby to největší užití vidím skůr v pěstování těch dyní, ohárků a takových věcí. Že vlastně rostliny, které dokáže vyprodukovat velké množství potravin, na priestore a vlastne dokážeme ich takým koncentrovaním do toho, akože zavážovať. Jako nejsú až taký, že by som zastal za to, že by som si dal na zahrádku vlastne všetký nejakú veľký závahový systém. Takže sám som teda kapkovú závahu akože neskúšal na svojej zahrade, skôr vlastne polévam sám, ale toto vidím práve skôr tým rostlinám, ktoré dokážu zabrať vlastne veľkú plochu, keby minimalizovať tú prácu a na celé výjimnosti. Jak robit toto na rádku mrkví, tak by to bylo jako, že to oveľa pracnější. Takým větším polem. A namísto toho to by nefungovalo zakopat drevo? Proto drevo tiež drží vlahu? Ano, jakože aj v té knižky, jakože má třeba, že se vlastně nenáleží to dávat, zakopávat drevo a nastojat to. Ale tam vidím tu nevyliží, jakože to doplňování vody, že vlastně tam je málo vody, ten dřevo. Nemůže to dřevo je čistý uhlí a ono tím svým rozkladem by odebíralo dusík z té okolité půdy. Takže by jakoby odebíralo tu půdu o ty živiny. Takže ono také velké dřevo by v té, jakože v principu těch německých kop a vyvýšených zákonů, že se vlastně dává do toho spodku, se dávají větší kusy dřeva, alebo halusky, alebo nějaké malé věci, které dokážu nasát tu vodu a potom dlouhší držet. Len je důležité, aby vlastně v té vrchné vrstvě potom nad tím byla ta úrodná zem, která má ty živiny. Nemůže být vlastně někdy úplně prý ten vodu. By to jako v tento směr fungovalo. Akorát, že nepůjšte škodlivý. Ano, ale jako zase tady říkám, keď se vyřeší to lepidlo, které by jako bylo stabilné, jde o to, že jako ťažko bylo všude stěkala ten epoxid. Já nevím teda, jak má toto, že vlastně jsou lepidla, které jsou stabilné, které vlastně jakože by neměly vypouštět toto, jako ty škodliviny s tím, že teď je tam ta malá vrstva, tak jako je tam to malá plocha. Není tam ani poklid, není tam ani slunečné žárení, není tam ani podobné věci, že vlastně jako by se dokázalo najít to řešení, které by bylo právě vhodné na tento materiál. Existují lepidla na báze živice a existují i úplně ekologické, jako tam narovují s dětskami v škole, oni chceli nějaké farby na strom, také, ktoré sa dajú namaľovať na kôru stromu, ale aby to tomu stromu neškodilo, mali na to nejakú pomoc. A dovtedy tlačili tých výrobcov, až našli vlastne ekologickú aj farbu, čiže aj to lepidlo sa určite bude dať nájsť, keď cez zimu je viac času posediť za internetom, určite sa nájde. A tá živica vlastne smrtne a tým pádom tam nie je. Áno. Vlastně nebo jako škodlivé, ale škodlivé.
strašne možno, že ten tlak kľúčkovej zálohy, tak my to doma mali, má pomerne veľké plote vofóriu, ktorý tlak kľúčkovú. A mali sme to vyskúvanie, ako by si dal, že paradajky, paprika a možno tie teplice, kde vlastne z jedného koreňa je veľká rastlina. Ale tlapočková pri nejakých šalátoch alebo takýchto veciach asi to nie je. A my sme tým robili len svoje pomocné, čiže nie tie kupované veci. A tam je potom dôležité len to pravidelné čistenie tých tým hadičiek. Čiže po každej rastlinke išla tá hadička. A potom je to jednoduché, lebo vlastne hadicovým systémom na zavlažovanie po každej rastline. A máš iba jednu nádobu, do ktorej natlakuješ tú vodu. Tým samozprávom si to vieš, ale tam to je zase o tom, že mať aj pomôčovanie, čiže si chrániť tým kapková práve tým rostlinám dáha tie korene vode, že vlastne ako keby tady práve je keby sa aj tým, že sa zavaží, ono sa samo posilňuje, pretože vlastne je tam ten tah tej rostliny do tej zemi, je tam ten povrchový. No, takže aj keď tie kapkové záhova je tam také štrvá, je to dosť veľké množství vody, jestli sa nemýli, neviem, koľko to tam je. Existuje taká kvapková, že také sosačiky sa zapichávajú do zeme, a ono to ide vlastne potom trní dole hlbšie do tej zeme. My sme teda mali len také asi 15 cm, možno sú aj nejaké hlbšie. Manžel s tým robí také. A to sme dávali ako lokálne ku každému stromu, vyrobilo takú trojnožku, tam sme dali nádobu a to sa polievalo celý deň. A potom sa to presunulo, pozapichovalo sa 4-5 okolo a nehalo sa to tam vytiec, potom sa to naplnilo voda, nádoba sa presunula inde, pozapichovalo sa to. Ja čo mám kvapkovú, tak tá má 2 litre na hodinu na meter. A pri jednej atmosfére, takže ty, keď si až regulátor tlaku, tak si môžeš v podstate meniť. Máš 2 atmosféry, tak sú to 4 litre. Ale sú aj kvapkové závlahy, teda to sú kvapkové závlahy, ktoré majú spon 33 cm, 50 cm, ale sú aj kvapkové závlahy, kde tá hadica, kde dá sa povedať, kvapková po celej dĺžke a po celom povrchu. Takže dá sa použiť. Ale hovorím, že toto je tiež... To je porezná hadica, ne? Áno. To je porezná hadica, takže ona je po celom povrchu vlastne zavlažuje. Takže tá sa dá použiť na tie šalaty alebo na čokoľvek, čo je v riadku. Ale hovorím, že to je... Každý má svoje výhody, nevýhody a špecifika, takže... No to by bolo také netradičné toto, že vlastne ako... Keď som to videl prvýkrát, ako to... Že si to ešte vlastne nevidel u niko, že mi vlastne používali, ako by to zakopali. Máte už niekto nejaké otázky? Ďakujem.